O jiné? To jsi ty Barney. Ne, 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 dívej se mi do očí, když s tebou mluvím. Dívej se mi do očí! Uhýbáš očnímu kontaktu? Jsi snad lhář? Pracuješ ve skutečnosti pro Combine? V tomhle svém oblečku? Ano, ty zelené gaťky? Ne, věřím ti, teď ses podíval. Ano, to byl ten nejupřímnější pohled, jaký jsi mi kdy dal. Dobře, vítám vás u další části Let's Play na Half-Life 2. Tentokrát vezmeme tadyhle tu centrálu v City 17 přímým útokem a bude to pořádný masakr, dost se na to těším. Oh shit. Dolu! Dobře, tak to nejde asi zestřelit, nebude? Co to, sakra? Wow. Střelili nám sem salvu přátelství. Salvu přátelství, nikdo nebyl zraněn. No. A teď už byl. Tak to je špatný. No, říkali jste si, že teďko jsem chvilku Half-Life nenatáčel, máte pravdu. Chtěl jsem si rozjet nějaký nový projekty, jako třeba šlo o to, že jsem musel z Just Cause 2 přesedlat na Orcs Must Die. Pokud jste ještě nevěděli první dva díly Orcs Must Die, tak se na ně určitě podívejte na mém kanálu. Hodně mě to podpoří i v natáčení ostatních a celkově mi to dá dobrou náladu, když bude umít hodně zhlédnutí. Hahaha. Wow. No tak, solidně! Jej, on mi zabil medika. To je ale ošklivý turet. Ale tak zase na druhou stranu blbá kráva, že? Wow! To jsem nebyl já! No dohá, je, tak to tady máme seriózní problém! Mají polární dělo! Tady budeme v bezpečí. Jenomže tady není kam jít. Fuck this shit! Ah! Výborně, tady si dobijeme. Mně je to jasný, jenomže se tam nejdřív musím... Dostat, Barney. Sakra, kudy? Tady jsou... A, tudy možná. Tady jsou všechno tyhle ty... A počkat, to už by mělo být ono, to už by doufám mělo být ono. A, tam jsou. Tak to je ono. Ťuky ťuk. Veselé Vánoce. Tak. Wow, co to zase bylo za oslepující paprsek? To byla nejlepší hláška, jakou jsem kdy od ženské slyšel, když si vzala obrovský kanon do svých pracek. Finally! Jako kdyby na tu příležitost držet tuhle tu úžasnou zbraň čekala celý život. Vojine, ty máš u mě tedy koule. Tak. Tímhle s tím se dostaneme za tu bránu. Ha! Nejjednodušší obrana. Tak a budeme pokračovat. Vy. Slez! Někdo nám zase něco hraje, to budeme absolutně ignorovat. Pojďte vy, troubové, jinak tam skápnete. Žádné lékárničky, tak to jste tvrdáci. A! Bou! Těsně vedle, smůla. To je jedno. Tak. Poprava, poprava! Doháje, on to stihnul. Tak to jsou bastardi. Popravil Bernieho. Určitě to byl Bernie, já jsem ho znal. Musím se s ním rozloučit. Co to je? No proto. Sorry Bernie, byl jsem příliš pomalý. No nic, kašlem na něj. Ztráty prostě občas musí být. Takže vypadá, že tudy už bychom se mohli dostat přímo do té majestátně vypadající... vy bastardi. Tak pojďte. Jej. Páni, kdybych do těch kuše měl dost nábojů, tak používám jenom tu kuš, nic jinýho. Tohá je, co to je? Je, to jsi ty, Barney. Uhni. Ostřelují nás. Vales. Musíme se schovat. Ty jeden blbečku. Jak to tady vykoumáme? Co já vím, že sem nemám jít, jenom tady... Wow, hele, to jsi vyšlo odpojit. Myslím, že jsme našli alternativní vstup, možná jediný vstup. Tak. Dáme si tady trošku snížku. Léčících prostředků. Barney? Můžem? Kuk? Nic? Schody jsou bezpečné. Uzavřené místnosti. Budeme kačinkovat s brokovnicí. Odkud ta baterka sakra střílí? Z prostředka? Z našeho obleku? Nebo možná ještě trošku níže? Aha. Nevím, nevím.
Wow. Dohaje. Mají tam nastřežené miny. Tak. Kde se tady zase bereš ty? Várny se zase nepočítá. Ha. Ah. Samý granáty. Tady jsou jenom granáty, když tady je celá bedna z granáty. Jakou to má logiku? Já vám řeknu jakou, zagranátujem to. Jop, pochopil jsem ten smysl. Tak, vezmeme si nové a jdeme zjistit, co máme sakra dělat. To vypadá jako něco, co... Ture, ty? O čem to mluvíš? Já mám HEV suit, já se o ní mám postarat. Dědo a je Barney. What the fuck? Aha. Hop. Aha. Dobrý, už to chápu. Dobře, tak těle z těch turet tady bude asi více. Vždycky je nejdřív paprsek, který vysune tohle, jde na to i skočit. Tady určitě mastěj pokr. Ne? Ne. Tak, tady se neschováme. Výsadek? Jo, už za chvíli bude výsadek. If we want to get through these shields, we'll have to take out the generators one at a time. Jeden po jednom. Ne, tak si nemůžeme. Ale ne, tamhle je přímo turet. A sakra, už jsou tady, tak to radši proběhnu. Ne, ne! To je křížová palba. Tak takhle to nebude fungovat. Nejdřív to vyřídíme s těmi kombajňákami, který sem spadnou. Tyjo, ale... Počkej, já tam hodím. Hop. Doufám, že jsem to trefil. Možná jo. Vypadá to, že jo. Fuck you! Bum bum. Jej, to bysme měli. Teď se postaráme o ty trouby. Daj si! Dobrý. To by mělo stačit, půjdeme dále. Nebudeme se s nima moc zdržovat, protože bychom to taky nemuseli přežít, že? Tady to vypadá velmi futuristicky. Oh shit! Prokovničkář! Ty nesnáším, ty mě dokážou opravdu smítat. Ale mají náboje. To je nejlepší věc na jich. Jo, tak savík a jedeme. Pojď. Ne, další. Zbožíčko. Nazdar. Jo, tak jen co to je... Joha, on to nahekuje, to je ale zkušený. Super, tak to máme medika, doufám, že hnedka nechcípne. Vem si zbraň. Tu největší, kterou najdeš, pořádnou kládu. Ha! Pusť mě dovnitř! Šílenče! Uhni! Nelez tam mediku! Jsi fakt psychopat, pojď dovnitř! Tak už by to ale mohlo bouchnout. No konečně. Mediku budu potřebovat, tyjo. No výborně, tyjo, to jsi mě teda napečoval. Co to je? Jo, aha, ono ještě tady stá... To je bastard. Kuk! Up. Bude to bouchat, Barney? Sjelo to čistě pod mojí váhou. To jsem ale tu... ...souhubený. A koule je pryč. Tohle je Gravity Gun, odháněč koulí. Tak, další dva generátory, říkáš? Dobře. Su, tamhle to vypadá na... Hop! Haha! Tak. Tady máme aspoň tučný lup za odměnu. No, nic. Nic. Tak tudy. O, to jo, ale dávaj si bacha, kamaráde.
Jednou mi... Ale ne. Ale ne. Tu jsi tu... Wow. Ty kráso. Já mám jenom gravity gun, what the fuck? Slikně. Ty taky. Ježiši. Hoši. Tudy se nejde do jídelny. Šílenci. Těch bylo. Na. Jo, to bylo potřeba. Mission Impossible, mistře Ethane Hunte. Tom Cruise jde na to. Tup, tup, tururu. Wow. Nic nesmí mi bouchnout. Oh, shit. Pojď, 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 pojď. Tak, hodný. Hodný než škodný. Jsem, já. Tak jo. Hop. Ha. Shit. Nespadni na ty lasery. Pojď ke mně. Pojď, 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 pojď. Jo. Zůstaňte. Ha. Oh, fuck. Doháje, tohle se nebylo v součástí mého plánu spadnout. Co to je? Nic? Tak budeme muset na začátek, nebo teda... To je to... Ale ne! Au! Dobře. Tohle to byl fail. Pojď, hoď mi to ještě jednou. Tak jo, pokus číslo 2. Tentokrát nesmíme spadnout. Oni na nás ještě střílejí. Bombardérské útoky, to je hrozné. Tak. Hopla. Pojď, Ančo, pojď. Tak. Na. Hodný pokébal. Zůstaň hezky dole, můj milý krabatý příteli. Ty už půjdeš? Jo. Fuh, to bylo těsné. A. Tak, teď to prolezeme. A vypneme. Kdo je tady boss? Aha. To jste ještě neviděli takovouhle akci, co? Tak. Teďko mám tolik síly, že zvládnu všechno. Hele! Kdy vypadnou. Tak to máme druhej. Tady jsou všude lékárničky, jak kdyby tady na nás měl číhat hromado naštvaný, prostě celý stádo naštvaných bizonů. A co to bylo? Odkud přijdou? Odsud? Vyšmejdi. Au! No to víš, že jo. Vážně sranda, že tohle je jak za starých časů. Barney, tvůj humor nemám rád. A víš, proč ho nemám rád? Protože něco, nějaký vtip o tvým podpaží. Wow! To je přesně ta brokovnice. Umřete všichni! Doháje, kolik jich tady teďko bylo? O tom stádu naštvaných bizonů jsem měl recht? Kdy jich tady bylo? Já musíme udělat ústup, hoši. Musíme udělat taktický... Ne, budeme na ně házet tohle. Ha, teď jsme neporazitelní. Tak pojďte vy, noobové. Tak pojďte. No jo, pojďte. Kdo chce první mýho krabatýho přítele? Ne. Tak jedem, kluci, no tak, nezdržujte, pojďte, hoši, no tak, kombajňáci, vymaská, tady jste. Odlétl. Výborně. Další. Uněte. Wow. Hattrick. To byl strike. Bowling. Hej. Zales. Peku. Wow, on střílí ty velký koule. Dobrý frajer. Tak, klídek. To bylo všechno. Najednou to bylo nějaké jednoduché, že? Já jsem to ještě ani neodstřelil.
Jak to, že ne? Vypadni! Jádro by patlané. Tak. Teď se vrátíme zpátky. Aspoň doufám. Jak to, že to je zase aktivované? Jo, aha, oni tu jí chodí. Shit! Ha! Ježiš, já jsem idiot, já jsem si dostřelil přímo do ksichtu. Fuh. Fojky, foj. To nebylo hezké. Ještě, že jsem si tady nechal ty testy, jo. Takže jsem si je nechal tady a nepotřeboval jsem je, teď přijdou vhod na cestu zpět. No, aspoň něco. Tak, máme medika, nemáme medika, všichni umřeli, všichni mě tu nechali. Tak, to je mnohem lepší. Už zbývá je najít ten poslední. Ale ne. To je křížová palba jako prase. Jop, to bude jasná. Teď nás tady zavřou. A pořádně nás půjdou vymasit. No jo, a je to tady. Tak, já si stáhnu bedny. Abych je mohl... To je, nestřílejte do mě, když tady pracuji. Wow, takový granátů. Tak to až se tím budou chtít prořezat, tak jim tam hodím překvapení. A jistě. Sežer si to. Bastard. A ještě jim tady dáme. No jo, furt. Cvak. Jo. A ještě sem. Cvak. Tak, už nic nemáme. Jej, oni už nám ho zabili, tepek. Wow, těch tam je. Dva je, tak to jsem to teda hodil. Tak počkat, počkat, už jdou, už jdou, už jdou, už jdou, už jdou, už jdou, už jdou. Ne, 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 ne. Jo, pojďte, pojďte, pojď, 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 Ančo, pojď. Pojď. No, pojď k taťkovi, pojď k Agraelovi, pojď. Ha! Jej! Výborná akce, Barney. No ne asi, tak teď jsme úplně... Oh shit! Odsuď taky? Vy krvežíznivý svině. Nazdar. Taky zdravím. Tak. Těm pošleme něco speciálního. To je. Zalezte! Super, zase, že jsme úspěšně odrazili útok, jenom s Barnym tady. Skvělá práce, brachu. Takhle by to mělo vypadat. O, tamhle to vypadá na dvě turety, kde jsou moje granáty. Tak pojď. Pojď to tam, hop. Jsem taky. No, vyjde. Co? Ty. Du-du-du. Zalez! Doha, já to snad netrefím. Tohle není možné. Reload. Ještě jednou tenhle ten super výběh. Aaaaaa! Běž tam! Hop! Kuk! Hop! No, to by mělo fungovat. Huhuhu, to určitě, pane. Tak, právě jsme... Wow! Celý stůl nám to položilo, co to je? To jsou steroidové koule. Také je používá Arnie Schwarzenegger. Tak. Teď už musíme na střechu jenom, jo? To je super, to zní jako jednoduchá práce. Oh, ale ne. Ty bastardi. Musíme jít tudy. No, tady určitě taky budou, ale... Furt lepší než nic. Aspoň nás nebudou osud čekat. A sakra, možná budou. Dobrý. Kde je ten trouba? Ej si. Dobrý. Sundal si je všechny. Chytrý kluk.
No, kudy na střechu, kudy na střechu, kudy na střechu. No. Počka, tady jsem viděl tady z tu odbočku, ta vede kam. Už nastalo za zjištění. Já tady už jsem asi byl, jo, on to je všechno propojené, akorát to je někde, ale ne, tak tady ne. Tady byla ta věznice, tady odsud jsme hnedka přišli, to nebude ono. Já vím, ale tak mi jenom řekni, kde je. Follow me, ty víš, kde je? Já nevím, kde teď jsi ty. Oh shit, tak tam určitě nejsi. Barney! Tohle není vtipný, hrát si takhle na schovku. Tady seš, tak utíkej. Wow. Barney, já vím, že ty seš celkem Iron Man, ale stejně. Už dost? Nenech už do sebe víc střílet, ty špeku. Tohá je. A jo, ještě něco. Ještě něco. Super, super, super. Tak jo, už mi ukáž kudy. Já toho blbečka nenajdu. Co? Po schodech dolů? Tak to by mě nenapadlo. Zalez. Víď, já ti pomáhám, co to jde. Wow. Sakra, tady jich opravdu je. Už si to říkal asi nejmíň 100 tisíckrát a ještě 9krát k tomu, že to je jako za starých časů. Já to vím. Nemusíš mi to připomínat. Buja! Barney, udělej něco. Udělej mi živej štít. Wow, bom, bom. Shit. Třeba nabít, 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 nabít. Wow. Jak já toho bastarda. No tak. Teď jich je tady taková armáda. Tohle to už je vážně nad moje síly možná. Ne, dělám si se na to není. Au, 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 je. Yeah. Tak to ne, tohle je válka. Hoho, to fungovalo, že? Ještě aby ne, když to je raketomet. Wow, a tady je. Dobrý, tak teď jsem se rozsekal o sloup, úžasné. Tak já, jak já to vyřeším, když je tam opravdu neskutečná halda. Já netuším. Budu muset opravdu vystřílet po jednom. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. Ty lakej granátu. Kašu na vás, oši. Běžte si hrát polo sami. My jsme to postříleli? Vážně jsme to právě dali? Oh yeah! Co? Kde se tam ta malá věc vzala? Tak tohle to bylo opravdu na pes. Tak znova. Aspoň už znám postup. Jenže tam vystříme koule a pak to pomasíme. Pak to rozmasíme. Všichni budou. Ne, granát! Wow! Tak ty jo. Už jsem to skoro měl, stačí si dát bacha na granáty a bude to OK. Ty krásu, teď tam jich je. To je šílené. To je šílené, dámy a pánové. Ne, fakt ne, teď zase mi někde spadnou granát. Tohle je magořina. Kam ta koule lítá? No, to je ono, dívejte se hezky na párního grana.
Tohle je šílenost, beru raketome. Jo! Co to zase bylo? Tak to, já už vážně nevím. Já už fakt nemám ani přinejmenší, já už nemám žádný ani tušení. Co mě furt zabijí. Počkat, zkusíme to takhle. Pojďte kluci. No. Tak, granát. Ten lítá. Jenom ne k ním. Ke mně jo, ale od nich teda. Máme tady kempit. Všechny je vyheadshotuju. To je ono. To je moje nová strategie. Ale ne. Ta strategie nezahrnovala to, že mi dojdou náboje do všech myslitelných zbraní. Wow, tak máme to. Teďko si savneme, než na nás spadne, nebo teda než my šlápneme na tyhle ty blboviny. Jo, o, to si děláte srandu, zalez! Barney, děláš si ze mě srandu? Ty jsi mě právě zabil, víš o tom? Zabil jsi Gordona Freemana? Bez prdele. No tak. Teď už toho stačí. Ty jo, já fakt nevím. Ale to je úplně totální. To je to, jak kdybych šel proti tunelu naštvaných jezevčíků v maskách, nebo já nevím. Hop. No jasně, odpal to. Tak. Teď to pokropíme. Munice máme dost, tak jdem na to. Barney, jako střílej ti do zadku, jestli ti to nevá, tak v pohodě, ale... Já vím, že ty seš natěšený, ty chceš jít prostě jenom rovně, ale ne všichni jsou takový buldozeři jako ty. Tak dobře, zasloužený nabití. Výborně. No, super. Tak. Proč jsou tu ještě jeden safe? Bůh ví, co bych tady našel. Oni tady jsou opravdu... Ty jsi blbec, Barney. Aspoň to odpálíš. Ty jo, takový munice. Ty fakt počítali s tím, že tady to bude bitka jak prase. Já myslel, že pravý jatka budou až na střeše. A nazdar, Roši. Aha. Dobře. Jo, to je úžasný. Tak právě jsme ztratili. Barneyho, jakožto nejlepšího. A tudy? Jo. Wow, co to? Raketomet? Jasný, tak ten už snad máme. A už? Už na schodech čekají? Ale ne. To je, co je to? Běž, ne, já jdu první. Já to musím odpálit. A už? Už to vypadá. Vy šmejdi. Kde zalíst. Munici, jo. Jo, už jsme nahoře. No. Ale ne, střechu ne. Střechu přece ne. To se nebude líbit nikomu z nás. A už tam číhají. Ty! Teďka už od téhle z té pušky asi neodpustím. Skrte, to je drábet. Rakety, to znamená, že budeme se střelovat. No tak to bylo celkem samozřejmé. Dolů. Výborně. Další. Tak já ty pasti nenávidím. A ty jestli jsou... Jo, ty jestli nejsou... připravené k vybuchnutí, tak... Dobijem si oblek a budeme muset se střelovat. Budeme muset se střelovat vrtulníčky, že? Kde?
zatím nevidím. Na dámhle. První. Druhý. Třetí. Dobře, zatím chytal všechny. Kde jsou ty rakety? Tady byly? Že byly tady, prosím. A, výborně byly. Ne! Kolik jich tady? Nejsou tady dva? Měly by tady být dva ty vrtulníky, ne? Oni jsou dole ještě pěšáci. Strajtři, úžasný. No tak. Otevři to, Gordone! Pojď dolů! Výborně. Jo. Ale toho Stridera bych mohl taky se střelit, že? Nějak takhle. Jo, ono by to šlo. To potřebuji další munici, ale bude to. To ne. To já ještě i furt mířím. Ty vo! Oh! No tak ty mě teď rozsekali. A dobrý, safe je chytře umístěný takhle, nebo to jsem savenul já teď ani sám nevím. Teď nevím, jestli jsem chytrý já, nebo ta hra s tím savem. Na kolik raket je Strider? To jest byla třetí. Čtvrtá. Mně je jasný, že to je určitě pěkně otravný debilní bastard, ale nevím fakt jak moc. Jo, já nevím, já nemám vůbec tušení. Pes se tady může zbláznit ještě k tomu. Tady to je úplný bojiště, bože. A to nemyslím jenom v tom, že by se tady střílelo. Každopádně, ty jo, já to budu muset snad ukončit. Já fakt nevím. Oh, fuck. No, každopádně asi tady teď hodím save a uvidíme se u příští části Let's Playna Half-Life 2, protože já teď musím přímo prostřed bojiště to vypnout. A teda, sorry, že to takhle blbě ukončuju, normálně bych to protáhnul, ale teďko opravdu nemůžu a tedy nazdar příště a snad se teda bude dařit. Nebo ne? Jo, počkat. Možná. Teď musíme přelíst na druhou střechu, že? On to přímo vyhazuje. Co to je za magory? Dobijem, jo. Tak počka, trošku to tady vyčistíme. Co to je? Tamhle si. Haha. Přesná trefa. Tak na to kašlu, ještě to dáme. Ještě to dáme do toho baráku, snad. No tak, ne. A, tamhle ho máme. Jo. Ty bastardi, to je můj můstek. Nikoho jiného. To bastardi je. Hohoho, tak tahle koule byla úžasná. Granát, vy blbci! To já nesnáším ty spolublbelníky. Jsou spíš spolublbečci. Otravní idioti. Wow, tak proběhli jsme to ve zdraví celkem. Máme medika, nemáme medika, úžasný. No, tak teď už teda to vážně zapíchávám. Díky za sledování a co nejdříve natočím samozřejmě, jako to bylo vždycky, jako to bylo dříve, další part. Tohle to teď, že byla dvoudenní přestávka, myslím. Asi bych řekl, myslím, že jo. Tenhle předchozí díl byl druhýho, tohle to je čtvrtýho. Tak teda díky za sledování a díky za podporu Half-Lifeu i mýho kanálu a u příštího dílu, který teda vyjde už brzy než tenhle ten. No, jo, to bude asi tak všechno. S váma to ještě bude peklo. Už se nám to fakt rozjíždí, že?